Tak. Faráme, dáme si GPS, vidíme, kde jsme. A tada, tada. Výborně, ne? Dobré, no. Chci vědět, kolik máme najete, víte co? To jsme si dali, to máme takovou trsku, ale to je výborné, úplně krásně to měří. Super, spolehlivé. Úplně, tam prostě nezničíte vole nikdy prostě. Kabáty, jak ty švábou kabáty. Řekni mi, jak ty švábou kabáty. Ližu tam řádě za sebou. Pa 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 pa. Thank you.
Konec, dojeli jsme, to je konec, motor zavařený, to je prdeli, ne, tak musíme trošku jet spoča. Motor dostal na řič, no. Hladí motor. Jak to? Pojď na závr. Jak se ti šlape? Ty. Máš něco napití, prosím tě? Co? Máš nějakou vodu? Napití? Já mám. Máme. Jo. Vody, jo. Piješ? Nebo jak to máš? Co? Dáš si panáčka z Prvice Moravské? Proč ne? Ty musím ještě dojet. Čo kurva, já jsem jezdil taky dlouho. Pak jsem roka půl, vole, byla dovolená. Tady policajti myslím ani nejsou, ne? Sličák? Co se děje? Co to máš? GPSku, ty, víc, tak ty jsi takový tracker, jo? Projezdil celý svět? Toto je co? Co? To máš tachat z kola? Uh-huh. Co děláš prdele? Ty pičo, ty jsi to monstrum. Jo, jak to smrdí ten pincek, to je vyložená furt a vůně. Jsme tady, vole, na lise. Kde se, vole? Lisohlávka. Lísá hora. Gora. Kde se? Čumte, vole. To je kurva rozletej, ale jak cip. No, ale totální. Jako fest rozhled. Kurva. To takže je úplně s takým tím rogálem, tak sletět úplně až dolů a tam bych letěl někam. Kurá, ale já mi zima. Ty vole, pičo. Vypnu to tyčo.